nově zavedenou službu, na kterou upomínají tabule z tváří spokojené seniorky, otevřeli v budově hodonínské organizace zástupci subjektů, jež se podíleli na jeho vzniku, tedy náměstek hejtmana Jihomoravského kraje Stanislav Juránek, starosta Igor Taptič i další hosté, přičemž místu požehná děkan Josef Zouhar. Senior Point je určen seniorům Jihomoravského kraje, obyvatelům starším 50-55 let. Je to takové kontaktní místo, kde by seniori měli získávat informace z oblasti bezpečnosti, sociální politiky kraje, různých volnočasových aktivit, přednášky z oblasti prevence, ale i zájmových činností. Ten projekt je určen tak, nebo je nastaven tak, aby ti seniori mohli sem přijít v otvírací hodiny, aby tady obsluha, která tady je, to vyškolený pracovník, který tady má k dispozici i internet, počítač s internetem, taky by mohl najít informace, které budou například potřebovat. Záměr vybudovat kontaktní službu pro seniory na dobře přístupném místě zaujal i ředitelku městské knihovny, která pro ní našla velmi vhodnou místnost. Knihovna jednak pracuje se seniory, pořádá pro ně pravidelně akce, takže by to bylo vlastně spojení toho našeho záměru, aby seniori měli v knihovně i takové zázemí. A kromě toho jsme ty prostory, a tím, že je bezbariérová, tak umožňuje vlastně využití všech prostor. Druhý počítač s internetem bude k dispozici i návštěvníkům, aby si mohli vyhledat například dopravní spojení, otevírací doby lékáren, ordinační hodiny lékařů či různé preventivní materiály. Jsou tady nějaké materiály z městského úřadu, jsou tady informace od Sdružení obrany spotřebitelů, vlastně takové ty preventivní informace, jak nenaletět podvodníkům, jak se chránit nepoctivé nákupy, na co si dávat pozor. Do budoucna plánujeme rozšíření i o tu právnickou rovinu, že by tady vlastně byly nějaké právnické věci, například nějaká poradna. Na nově otevřené pobočce, která vedle Hodonína slouží zatím jen v Brně, Tišnově a Blansku, lze získat i informace o další zajímavé službě senior pasů, které starším lidem umožní čerpat různé slevy na nejrůznější výrobky a slevy.